Dobrý večer. Jdeme na to? Ano. Jo? Tak jo, výborně. Dobrý den, moc vás vítám na slavnostní vernisáži výstavy z moravské země Antonína Vojtka. Mám tady moc vzácných hostů a protože si myslím, že se toho zhostí ti hosti lépe než já, tak prvně předám prostě slovo tady Lence, mé ženě, kurátorce tady Galerie Proglasu a děkujeme za vaši návštěvu a všechno si řekneme v průběhu. Děkuju, Lení, předávám slovo. Ale vlastně chtěli jsme, aby pan profesor Bláha nám to uvedl první písničkou. Děkuju. Já děkuji panu profesoru Bláhovi, protože ten začátek byl takový hektický trochu, tak jsem se malinko za ty 3 minutky té hudby sklidnil. A protože věci ukládáme i na YouTubeový kanál, tak chci ještě zmínit, že jsme teda na slavnostní vernisáži výstavy z moravské země Antonína Vojtka. Velmi tady vítám Jitku Vojtkovou a Julii Vojtkovou. A teď už teda předávám to slovo kurátorce Lence. Tak, Leni, děkuji. Všechny vás tady velmi vítám, vážené dámy, vážení pánové. A vítám vás na vernisáži, na slavnostním zahájení malíře Jižní Moravy, malíře Antonína Vojtka. Vítám tady Jitku Vojtkovou, ženu a malíře Antonína Vojtka a dceru Julii. A bohužel Toniček k nám nemohl přijet, ale máme ho tady aspoň takhle v malém provedení. Tak a proto
protože tady s námi, my jsme ještě do poslední chvíle doufali, že nám Toníček přijede, ale bohužel se tak nestalo. Tak Toníček nám napsal aspoň pár řádek, který jako úvod, co by sám asi byl tady na mém místě řekl, a proto poprosím jeho ženu Jitku, aby nám to přečetla. No, já si to položím, děkuji. Tak dobrý den, musím se omluvit za manžela. Je mu to velmi líto, myslí na nás, je s námi, ale lékaři mu opravdu nedoporučili, aby byl dneska tady spolu s námi. Tak malý krátký pozdrav. Milí přátelé, svěřím se vám, téměř v 91 letech mám určitá omezení. Ale každý obraz, to jsem já. Vkládám do něj kus mé duše. Zastavte se tedy a vstupte do obrazu. V té chvíli budu já s vámi. Patřím k těm odvážlivcům, kteří skoro 50 let nic nedělají, jen malují. Zjistil jsem, že tvořit obrazy z Jižní Moravy, z mého domova, není práce, ale radost. V akvarelech a kolorovaných kresbách poznáte můj obdiv k Maxu Švabinskému. Vládí jsem se od něj chtěl naučit dobře kreslit tak jako on. Olejomalby jsou už bytostně moje. Co to znamená? Jsou to díla nižních tvarů a lomených barev. Je v nich skrytá má láska, můj vztah k domovu. Žil jsem desítky let v krajině lužních lesů pod horou Pálavou. A ta krajina vstoupila do mě a já s ní splynul. Věřím, že mé obrazy vnášejí pohodu, klid, ticho i chvíli zamýšlení do dnešní bouřlivé doby. Moc vás pozdravuji a těším se, že příště už budu s vámi. Děkuji, že jste dnes přišli a já si to všechno poslechnu od mé ženy a od dcery Julie. Tak děkuji vám za pozornost. Já jsem tady měla připravený spoustu otázek na malíře Antonína Vojtka, aby jsme se od něj dozvěděli spoustu věcí ze zákulisí malířského řemesla, ale bohužel teda budu se muset spokojit s dcerou Julií, která mimo jiné teď dokončila nebo dokončuje svoji práci, ale velkým tématem byl samozřejmě tatínek, a napsala nebo píše monografii o svém otci, takže myslím si, že dotazy můžu směrovat na dceru, protože předpokládám, že dcera bude vědět aspoň trošku a bude nám moc odpovědět na to, co bychom chtěli vědět. Tak, vím, že se Toníček narodil na Jižní Moravě, v Horních Bojanovicích, a vím, že co jsme spolu měli možnost hovořit, tak vím, že ke své rodné obci má velmi, velmi, velmi velký citový vztah. A předpokládám, že se tam pořád vrací. A napsal pár knih, které věnoval Horním Bojanovicím. A jak vzpomíná tatínek na své dětství? Tak na své dětství vzpomíná velmi rád. Já jsem vždycky ráda, už jako malá, poslouchala vlastně všechny ty historky, příběhy, které jsou jak z románu, jak z nějakých knížek. A vlastně už v tom dětství to bylo pro něj velmi důležité k tomu, že si vybudoval ten vztah k té přírodě, protože vždycky popisuje, že vlastně v tom období té války rodiče na ty děti neměli moc čas. A takže celé dny trávil právě v okolí Horních Bojanovic, v lesích. Podnikal různé výpravy směrem k té Pálavě a vracel se domů až večer na klekání. Někdy to nestihl, tak měl potom průšvih. A vlastně v té přírodě vyrostl. Byl tam celý den, poznával rostliny, zvířata, hledal si tam i jídlo, vyrážel bez svačiny ven. Takže už vlastně v té době, kdy
nevěděl, že bude malíř, ještě aktivně nekreslil, tak už se to v něm ale tak střádalo, ta inspirace, do pozdějších let. A jak jsi zmínila, tak vlastně teď, když je starší, tak o to víc se do těch Horních Bojanovic přirozeně nostalgicky vrací. Takže vznikly ty tři knížky, vlastně taková trilogie věnovaná tomu jeho dětství, tomu vyrůstání, vzpomínání a taky přípravě hodů. Takže to pak doporučuji, koho to bude zajímat, může se nás doptat, může si tu knížku i objednat. Takže tak, asi. Tak, děkuju, já myslím, že by to Antoníček neřekl jinak. Neřekla. Že ne, já si myslím, že ne. A já o Toničkovi vím, že vystudoval gymnázium a potom asi nějakou, teď mám trošku sem, jako jsem načítala nějaké zdroje u vás na stránkách a, nebo nějaké články jsem pročítala a teď nevím, údajně se snažil dostat na Akademii výtvarných umění, ale to by možná Jitka věděla, jak to bylo. Obě to víme velmi dobře. On vlastně zjistil někdy na gymnáziu v tom předmaturitním ročníku, nebo možná o chvíličku dřív, že by ho bavilo kreslit a malovat. Pozoroval to dlouho, ale myslím si, že neměl úplně ze začátku ambice, protože skutečně se narodil roku 1934 a jeho rodiče nebyli z těch, který by ho v tom jeho nějakém úsilí věnovat se výtvarnému oboru, že by ho podporovali. To nebyli takový ty rodiče, jak dneska všichni kupujeme desatery pastelky a vodovky a tisíc kroužků. Takže on si pracoval sám, připravoval se na ty přijímací zkoušky na akademii, nakonec se tam hlásil, připravoval se sám, ale stala se taková věc, která je trošku obestřena tajemstvím. Tenkrát on dostal pozvánku na ty přijímací zkoušky na akademii do Prahy pozdě. A rozjel se do té Prahy vlastně až v době, kdy se ty talentové zkoušky konaly. Došel tam asi o dva dny později. A když to zkrátím, velmi sebekriticky zhodnotil, že na ty zkoušky nebyl dobře připravený, že si to tam tak jako jenom okoukl. Nicméně ho to nějak neodradilo. Vrátil se domů do Horních Bojanovic, v noci jel pozdě vlakem sám a při té cestě, když šel z Ústopečí pěšky do Horních Bojanovic, si přesto všechno přece vzal, že on tím malířem bude. Možná dobře, že tu akademii nevystudoval, protože potom tvořil svým vlastním osobitým způsobem, tak možná je to dobře, že to tak všechno jako bylo. Protože Toníček není jenom malíř, ale on píše i básně, píše knihy, tak jsme si tady dovolili pozvat svou kolegyni, aby nám přečetla pár veršů, který Antonín Vojtek napsal, aby tady byl s námi při tom slavnostním zahájení. A já bych předal mikrofon Tamaře Suchánkové, děkuju. Před lety. Třeskuté mrazy před 81 lety, tabulky oken měnily se v ledové květy. Kraj zavál sníh, zima krutě vládla. Ve světnici v potu a bolesti narodil se chlapec. V komoře stuhl i žejdlík domácího sádla. Svět změnil se za těch 80 let. Už prší jen. V mém kraji není led. Ten chlapec se pomalu, ač si to připustit nechce, v starce mění a jeho nohy studí, z postele vstává těžce. A proto leží a sní o časech dávných, ta jluští už desítky let. Zakoušel pády, prožil vzlet a radost a smutek a smích a pláč a všechno. Dnes z rozpaky a pokorou vyhlíží nekonečno. Já si myslím, že...
Já si myslím, že kdybychom nechali doznít tu báseň, tak možná by bylo vhodné to zase dát slovo panu profesoru Bláhovi s jeho další skladbou. Ještě k tomu chtěl říct, že pan Bláha potom řekne pár věcí k té hudbě, aby jsme do toho zbytečně nezasahovali my. Ale jenom poznamenám, když je někdo virtuos, tak ono to prostě tak jde hezky, lehce, že jo? Jak kdyby nic. Tak
myslím, že jsme si nemohli nevšimnout obrazu na pozvánce, který vybrali Vojtkovi, nebo možná Toníček sám, jako ústřední bod výstavy. A je na něm zobrazena socha svatého Jana Nepomuckého a v pozadí jsou Pálavské vrchy. Myslím si, že Pálava je takovou velkou láskou Antonína Vojtka, že ten kraj je pro něj typický pod tou Pálavou. A myslím si, že určitě se vyrážíte společně na nějaké malovací výpravy, tak které ty části krajiny nebo které ty oblasti jsou úplně pro vás takovým tím cílem, kam se nejčastěji vydáváte. Tak jak jsi řekla, ta Pálava je prostě ikonická samozřejmě, protože v té naší rovině je prostě výrazná a taťku lákala už od malička, jak jsem říkala, z Horních Bojanovic jde vidět jenom tak jako zpovzdálí, takže to pro něj vždycky byl takový cíl. A potom, když později létal na Rogalu, tak zase to bylo důležité místo, protože z té Pálavy prostě vzlétal a takhle ji poznal. A takže bych řekla ta Pálava, ale samozřejmě teď bydlíme v Břeclavi, takže čím dál tím častěji, myslím si, že se do těch obrazů taky dostává ta krajina, co je nejblíž, takže třeba Pohansko, to je taková lokalita teď srdcová s těmi stromy, taky tady máme obraz, ale ne tady v téhle místnosti, tak jo, na recepci. Vlastně ty suché, výrazné stromy jsou teď častěji v těch obrazech, protože taťku vždycky hodně ovlivňuje, kde zrovna pobývá, kde bydlí, takže když bydlelo v Lednici, tak ty obrazy byly jiné, v Podivíně byly jiné, teď jsou taky jiné, protože je na tu přírodu prostě úzce napojený. A je něco, co vyhledává vyloženě třeba nějaký, jako dost často tady jsou právě stromy, nějaký třeba starší stromy, které už mají něco za sebou, nějaký příběh prožili, a předpokládám, že i v těch obrazech ten příběh a ty stromy to stvárňují, tak jestli i k tomu dokážete nám něco říct? Tak vlastně si to řekla, ty stromy, hlavně třeba i ty suché stromy, což na některé lidi třeba může i působit spíš smutně, že třeba jsme se setkali, že to s takovým obrazem nechtějí bydlet, ale on se hodně do těch stromů vlastně vžívá, takže to je potom zajímavé vlastně pozorovat, kdy třeba tím vypráví i nějaký nejen příběh té krajiny, ale také příběh svůj osobní, který do toho promítá tím, že se třeba jako vžívá do toho starého stromu teď, takový jako máme obraz doma, jak se jmenuje? Vrba stařena třeba, tak to je zajímavý obraz. A potom určitě si můžete všimnout, že v těch obrazech nejsou moc zvířata, kromě ptáků. Takže ty taky často právě něco symbolizují. Třeba když jsou to ptáci, co krouží kolem toho Mušova, tak se do nich právě promítají třeba ty životy lidí, co v tom Mušově dřív byly, teď už tam nejsou, protože tam vznikly ty nádrže. Nebo zase nějaké jako jeho osobní příběhy. Takže s těmi ptáky sdílí asi takovou jako tu touhu po té svobodě, ten pohled na tu krajinu z výšky díky tomu létání. A proto se tam tak objevují, často vyhledává je taky v přírodě. Tak já myslím, že ty stromy a ty holé stromy, nám to je takový oslý můstek k další básni. A to jsme vybrali, jmenuje se Podzim, protože vkráčíme pomaličku do tohohle období, tak Tamara nám přednese druhou báseň Antonína Vojtka. Já jsem chtěl jenom podat ten mikrofon. Nic jiného. Recitovat. Nechceš to nějak držet? No. Dobrý, děkuji. Podzim. Věřte, ač je to s podivem, malířův rok začíná s podzimem. Tak jako podzim míchá zelené, žluté, červené, tak jako přibývá noci, ubývá dne, tak malíř
ač svět šílí a zdá se na ruby, mačká všechny své barevné tuby a přestane myslet na to, co se děje kolem, jak prožíváme stresy, jak žijem. Na plátně to hýří barvami a malíř odkládá to zimní rekviem. Když teď Tamara četla o těch hýřivých, zářivých barvách, tak se mi vybavily obrazy, abstraktní obrazy Antonína Vojtka, které úplně nejsou typický pro něj rukopisem, ano, řekla bych, ale z hlediska toho námětu, toho zpracování jsou úplně jak z jiného světa. Tak tušíte, kde se vzali? Tak já bych chtěla jenom předestřít, že ten cyklus, který vznikal kolem roku 2000, myslím 14-16, že to jako není první setkání s abstrakcí. On vlastně abstrakcí v podstatě začínal úplně. Nejprve maloval, nebo kreslil vlastně a potom začal malovat abstraktní artové obrazy už v 70. letech. Ale potom vyhrála ta krajinomalba. A vlastně tím impulzem se k tomuhle vyjadřování vrátit byl takový jeho zvláštní zážitek, my tomu říkáme sen, ale kdo ví, když byl hodně nemocný a měl takový jako možná zážitek až blízké smrti, kdy letěl někam do vesmíru a vedl tam prostě takový filozofický dialog o životě a ten sen ho prostě natolik fascinoval, že o tom napsal celou knížku, z které jsme teď taky četli básně odinut a ty vize, co u toho viděl, ho tak moc inspirovaly, že vlastně 2 roky téměř nevytvářel krajinomalby a věnoval se jenom té abstrakci. Ale jak jsi říkala, tím stylem je to vlastně pořád hodně podobné. Pořád jsou to olejomalby, je to trošičku jiná barevnost, protože ten jiný svět byl prostě taky jiný než ten náš pozemský, ale ten rukopis spíš takový meditativní, to tupování a tak, to tam zůstává. Toníček dosáhl letos úctyhodného věku 90 let. Taky proto je nám ctí, že jsme ho mohli tady vystavit, protože máme pocit, že to je krásná oslava takového kulatého výročí. A myslím si, že to je čas, kdy mnozí už třeba přemýšlí nad tím, co bylo, co třeba udělali skvěle, co se povedlo, třeba co se povedlo hůř. A Toníček nám namluvil takovou zdravici. Tak to bychom pak nakonec, nebo teď dáme básně. Ještě máme jednu báseň, kterou jsme vybrali s Tamarou. Takže já teda promílení, ale já bych na ní lpěla. A máte velkou výhodu, že dneska nám to tak pěkně odsýpá, protože to Lenka hlídá a není tady manžel, který už by to samozřejmě všechno režíroval. Opravdu v tom je to bezva, ale druhá věc je, že já mám za úkol to všechno pohlídat. Takže promílení, já bych poprosila ještě tu báseň Tamaru a potom teda nevím, jestli teď nevstupuju moc do scénáře. Ráda bych úplně na závěr, ještě než zazní ta slova Tondy, tak bych si myslela, že bychom se mohli rozloučit s jednou skladbou od Slávka a přiznám to, že se takhle jako všichni známe a že můžu teď i poděkovat. Já totiž nevím, jestli to pak nevypnete, nezhasnete a nepůjdeme si nalít čistýho vína. Já bych vám všem hostům chtěla poděkovat, že jste za námi dneska přišli. Je to krásné se na vás dívat a ráda se seznámím s někým novým, kterého teda vlastně vidím dneska poprvé. Velmi moc děkuji Proglasu, že nás pozval, že ta výstava se tady může konat. Děkuji samozřejmě manželům Vojtěchovým, který nám vytvořili úžasné zázemí a opravdu nám hodně pomohli s celou tou organizací výstavy. Samozřejmě bych chtěla moc a moc poděkovat Vláďovi, Slávkovi, Bláhovi, který má slíbený, že může něco říct.
A ono určitě na to přijde, ale oni se s Tondou znají snad 40 let. Ještě víc, aha. Jsou opravdu dlouholetí kamarádi a vítám tady manželku Táňu, takže ta poslední skladba možná bude i s Táňou, nevím, jak to rychle zorganizujeme. A jsem hrozně ráda, že vlastně Slávek, kdykoliv je to vhodné, tak za námi přijde, zahraje, vystoupí na vernisáži a že to přátelství vlastně vydrželo takový dlouhý čas. To si myslím, že v dnešní době není úplně běžné. Takže to, Slávku, moc děkuju, že jsem tě vlastně zdědila po tom dobu, tak já, že jsme to přátelství přelili do celé rodiny. No a pak samozřejmě musím poděkovat za úžasný přednes Tamaře, s kterou se známe taky hrozně dlouho. A jsem ráda, že vlastně na půdě Proglasu jsme se dneska sešli. Tak snad jsem poděkovala všem a vlastně jsem zapomněla poděkovat Julii, která intenzivně pracuje a studuje život svého otce a není to vždycky pro ní jednoduché, je to pro ní hodně těžké a ví toho možná dneska víc a pamatuje si toho víc než tatínek. Takže Julie, tobě taky moc krát děkuju a už předávám slovo. Já bych poprosil Tamaru teda tu poslední báseň, ale po Tamaře bych si vzal ještě krátký slovo. Dobře. Bych taky mohla říct ještě něco o Toníkovi. Co taky známe hodně let. Škoda, že to není. Jdi. Až se probudíš, nezapomeň. Vydej se na cestu a neotvírej víčka. Zpívej a měj zavřená ústa. Míchej barvy a nehledej štětec. Jdi. Vydej se udělat zázrak. Probouzej neživé. Ukazuj cestu. Jdi. Tvé srdce bije. Měří čas. Tvá duše sní o kráse. Probudit člověka a pozvat jej k hostině. Pojď. Vstup do obrazu, vejdi do tónů, promni si oči, jdi za hlasem. Pojď, jsi pozván do království, jsi pozván do ráje barev, tónů a hlasů. Nezastavuj se, jdi. Tak já ještě vítám Táňu, manželku tady pana profesora Bláhy. A protože jsme se domluvili, že byste ještě něco panu Bláho řekl, tak bych vám to předal chviličku. Děkuji. Dobře, já mám pocit, že se s Tondou známe minimálně 45 let, nebo skoro 50. Určitě to bylo vlastně v době, kdy jsem studoval ve Výmaru v Německu a začal jsem mu hrát na prvních vernisážích. Takže s Tondou jsme velcí kamarádi. Ještě jsme se kamarádili, ještě bydlel v Lednici na zámku, pak v Protivanově a tak dále. Znám ho opravdu dlouho. A proto je mi vždy velkým potěšením, když mu mohu zahrát na vernisážích a když se setkáme a i samozřejmě tady s Jitkou a prostě je to celoživotní přátelství, dalo by se říct. Zahrál jsem vám dvě skladby a jsem slíbil říct si, co to bylo. Obě dvě byly od nejvýznamnějšího španělského skladatele 20. století Manuela de Falla. A jestli se poznali, že v sobě nesou prvky flamenka, tedy folkloru z Andaluzie, Romů z Andaluzie. A první z nich to byl Mlynářův tanec, tedy Farruka, což je mužský tanec z baletu Třírohý klobouk a druhé byla pantomima z baletu Čarodějná láska, oba dva v originále pro orchestr. A teď vám zahrajeme s mojí manželkou Táňou Drobiš skladbu pro domru a kytaru. A teď vlastně jsme velmi na vážkách, protože máme hrát jenom jednu skladbu a my tedy máme
vybrány dvě skladby, ale vybereme jenom jednu z nich, ale jenom řeknu ještě těm názvům. Jedna skladba, můžeme dvě? Jedna skladba má název totiž Aqua e Vino, Vinho, což je voda a víno, od brazilského skladatele Enberta Gismontiho. A ta druhá skladba má název Café. Ovšem je to Café 1930, což znamená kavárna 1930. Je to z historie tanga ze svity od Astora Piazzolli, tedy nejvýznamnějšího argentinského skladatele. A vlastně v 1930 v roce se tango hrávalo v kavárnách. Takže takto. Takže můžeme zahrát dvě? Dobře, tak děkuji. Určitě zahrajte aspoň ty dvě. A já si tak jako říkám, že teda bychom, ještě do toho vstoupím, Martine, pojď ještě říct pár slov i ty. A už vás nebudeme teda zdržovat. Jo, já to teďka dořeknu, pak to předám. Takže taky moc děkuju. Potom poprosím do režie, že bychom, až Bláhovi dohrají, tak bychom pustili tu zdravici, kterou Tonda natočil. Já ještě na Antonína taky malou vzpomínku, mě vždycky rozesmívalo a zmínil mi to, myslím, dvakrát, když byl malý kluk, tak že se jako díval z mostku nebo někde ze břehu, když tam doktor Absalon prostě ty kosti jako oprašoval těch mamutů, takže to si myslím, že pro člověka si to představit takhle zpátky, prostě kus jako toho období. Já jsem moc rád, že jste nám teda taky poskytli tu možnost Antonína vystavit, děkuju za vše. Až to potom celý řekneme, že jsme to tak jako zahájili, tak vás zvu vedle do knihovny, kde máme připravený poslední červený burčák z Ivánie a nějaký něco na pro bříško, něco na papání. Tak. Já jsem se v těch zdrobnělinách ztratil trochu, takže předávám Martinovi a díky ještě jednou. Já jsem vnitřně přesvědčen, že kulturotvorní a kulturomilovní lidé jsou nutně dobří lidé. Takže s velkým nadšením a potěšením se dívám na vás všechny a děkuji vám za to. Děkuji, že umožňujete tvořit rádio, které je víc než rádio, a to je ta vernisáž pro Glasu. No a soukromně teda musím kvitovat, že jsem nemusel hnout prstem celé této akci, což si zvláště cením. A prosím vás, nezlobte se, ale opravdu nakonec má ještě slovo Julie. Jo, nechci zdržovat. A jenom jsem ještě chtěla říct, že tam není nachystané jenom jako občerstvení pro váš žaludek, ale můžete si ještě tam i něco přečíst. Je tam vlastně kurátorský text, kdybyste se chtěli ještě dozvědět něco víc třeba i o tom titulním obraze. A potom ještě taťkův text a takový náš projekt, takže ještě se tam zdržte a prostudujte si to. A můžete se samozřejmě mě i mamky na cokoliv ještě zeptat, zastavit nás. Děkujeme. Tak nejdříve to bude ta voda a víno od Gismontiho a poté bude Café od Astora Piazzolli. Thank you.
vám zahrajeme od Astora Piazzolli Café 1930, tedy skladba z jeho svity Historie tango. Thank you.
Vím, že by bylo moudré mlčet, neříkat nic. Ale což patří mezi moudré? Když jsem v životě udělal tolik chyb? Ale kdo jsme bez viny? Kdo z nás lidí chyby nedělá? Jen je kumšť si to přiznat. Jen jde o odvahu. V posledních letech jsem si tu a tam na konci roku do svého pracovního deníku napsal, že bilancuji, že se zamýšlím, co jsem vykonal, kam jsem došel. Na obzoru je zase jedna životní etapa, životní milník. A tak si naleju čistého vína. Musím si přiznat, že jsem mnoho času promarnil. A promarnil pro mě znamená, že jsem mohl udělat více. Ale za jakou cenu? Bylo mě souzeno rozmělnit své snažení mezi rodinu, přátele, mezi lidi, lidičky, mezi kraje, krajiny, mezi knihy, mezi krásu a obdiv. Zkrátka jsem žil. Je to dobře? Nebo je to špatně? Nešel jsem za slávou přes mrtvoli za každou cenu. Šel jsem poctivě cestou úporné práce a hlavně jsem nekalkuloval. Přátelé jsem nezrazoval. Nepřátelům odpouštěl, nešťastné podporoval a měl s nimi slitování. A nezapomínal jsem se usmívat, neboť jsem stále více poznával, že život se nesmí brát tragicky, že zas tak o moc nejde. A tak jsem seznával stále více, co je pokora, co je přátelství, co je krása, co je spolehlivost a hlavně odvaha podívat se pravdě do očí. No a tak si říkám, díky osude za vše, co jsi mi na cestu životem přichystal. Bylo toho dost. Číše se naplňuje. Osud vinař, dobrý vinař mi nalil dobrého vína. Ale já je nepil do němoty. Já byl po doušcích a i s tím málem jsem se opíjel rád. Jako kluk z venkova jsem nikdy nežil příliš s kosmetikou a dnes jsem obklopen lahvičkami, krabičkami a léky. A zdá se mi to poněkud komické. Mé oči se ale stejně dívají stále na svět jako 90 let v minulosti. Neboť oči nestárnou a stále registrují krásu. Ano, chtěl bych žít s krásou. Krásnou můzou až do chvíle, kdy se proměním, proměnou dokonalou, v obláček zapomnění. Myslím, že nám Antonín představil další ze svých dovedností. Myslím, že bychom ho mohli tady na poli moderátorském klidně přivítat, protože to byl výborný, výborný pořad, takový malý, krátký. A my si to ověříme s Lenkou v neděli, protože jedeme za Antonínem a za Jitkou a za Julí do Břeclavy a budeme natáčet další z dílů pořadu Paleta v rámci cyklu Jak se vám líbí. Takže ten si potom můžete přeposlechnout v našem audioarchivu a podobně. Stejně jako, jako bude uložená tato vernisáž na YouTubeovém kanálu, kde se k tomu můžete vrátit i s tím obrazem. Já bych teda poděkoval i Tamaře, poděkoval bych všem do režie. S děkováním konec, děkujeme. Manželům Bláhovým moc díky.
pojďme, Robert Křesťan by řekl, pojďme se napít písničkou, pojďme se i najíst a podobně, pojďme si užít ještě další věci, které se týkají vernisáže. My budeme moc rádi, když v takovém počtu budete chodit i na další vernisáže. Výstava Antonína potrvá do 10.1.25, kdy Antonínovi bude 91 roku. Takže je to podsta pro všechny. Děkuji moc a považujeme výstavu za zahájenou. Děkuji. Thank you.